Dobrý den, jsem Luboš Zdvihal a jsem profesionální fotograf. Zaměřuji se na fotografování nejrůznějších akcí, jako jsou svatby, maturitní plesy a různé jiné společenské akce. Můžete také navštívit můj fotoateliér, kde děláme rodinné, portrétní, produktové a jiné fotografie. Také vám mohu nabídnout celou škálu fotodárků, jako jsou například potištěné hrnečky, pucle, trička a různé jiné fotodárky. Navštivte mě v mém ateliéru nebo mi zavolejte a já věřím, že s mou prací budete spokojeni.